Před 15 dny jsem hrál, teď jsem to spočítal, jak mi to tady upravovali. Bylo to před 15 dny, pokud je dneska 9. Bylo to přesně 25. listopadu letošního roku. Jsem hrál večer ve Valašském Mezříčí a ráno jsem si koupil noviny a dočetl jsem se, že v podstatě lidé, kteří by spolu měli rozmlouvat, jako v manželství, tak spolu přestali rozmlouvat a strašně se na sebe naštvali navzájem. A mně bylo z toho tak smutně, že jsem napsal tuhle tu píseň, kterou bych vám teď teda chtěl zahrát. Je bez názvu, nemám ještě název, já ho vymyslím časem. Zatím se tedy pracovně jmenuje 25.11.1983. Ale zas tak moc veselé to není. Lásko, přijď až zítra, třeba bude už pozdě. Jsem jen hromádka kostí a zhluk bílkovin a naježené rakety mi míří rovnou do slabin a taky na mou hlavu. A tak přijď už radši dnes, ať spolu dočkáme se jitra a o sebe se se mnou rozděl. Než přiletí nějaký mimozemšťan od novin a začne spočítávat oběti a kapky krve jako plody jeřabin a podá o tom zprávu. A pak na titulní stránce vesmírného kurýra výjdou reportáže o tom, jak zem umírá. Generálské prýmky, velvyslanců v žaket, exkluzivní snímky nablýskaných raket s různými emblémy. Jo, to bude senza článek, země srovnaná se zemí, plus přiložený plánek. Byl jsem vhozen do života bez toho, že by se mě ptali, a bez toho, že by se mě někdo zeptal, budu zas vyhozen. A tak prosím jenom o jedinou malou úsluhu. Netvrďte mi do očí, že jednáte z mé vůle, že tohle to je i moje přání. Svět je brouk hovníval, který svou kuličku válí, jako v hypnoze. A pěkně do kolečka, dokola a pěkně po kruhu. Až se mu hlava zatočí, pak vydla by si v zemi důlek, že tam přežije to bombardování. A pak na titulní stránce vesmírného kurýra výjdou reportáže o tom, jak zem umírá. Generálské prýmky, velvyslanců v žaket, exkluzivní snímky nablýskaných raket s různými emblémy. Jo, to bude senza článek, země srovnala se se zemí, plus přiložený plánek. Hodláš-li, lásko, za mnou přijít až zítra, třeba bude už pozdě. Nikdo nás neposlouchá, a tak poslouchejme sebe. Jak se naše srdce hlásí, ještě chvíli, ještě moment, ještě vteřinu, ach, tady na zemi. A tak přijď už radši dnes, ať spolu dočkáme se jitra a o sebe se se mnou rozděl. Cítím, že nebudu mít strach, když budu ležet vedle tebe. A tak nás najdou za milion roků asi návštěvníci z vesmíru a přikryjí nás kamením. A pak na titulní stránce vesmírného kurýra výjdou reportáže o tom, jak zem umírá. Generálské prýmky, velvyslanců v žaket, exkluzivní snímky nablýskaných raket s různými emblémy.
jo, to bude prýma článek. Země srovnaná se zemí, plus přiložený plánek. Mohyly kamenů všechno mlčky přikryjí, i miliardu Romeů.